Ještě následně dnes řešili situaci těch závodů, které zůstaly v tom uzavřeném území. Podařilo se to snad vyřešit k 16. hodině, to znamená, je tam koridor, kterým mohou najíždět zaměstnanci do těch prostor, kde mohou pracovat vlastně mimo tuto karanténu a nemělo by dojít ke kontaktu s těmi, kteří tam jsou v té lokalitě. Ráno jsme řešili s hejtmany vlastně to, co je nejvíc zajímalo, byla telekonference se všemi hejtmany, kdy se diskutovala vlastně harmonizace těch jednotlivých kroků, tak, aby jsme postupovali stejně. Jednou z otázek byla právě odběrová místa. My jsme říkali, že potřebujeme, aby ta místa byla dostupná i z hlediska automobilu, abychom mohli odebírat vzorky vlastně osobám, kteří přijíždí v tom automobilu. Dohodli jsme se také na tom, že uděláme jednotná pravidla, jakým způsobem používat ty rychlotesty. Je zřejmé, že to jsou testy, které zachytí.